Zdravím u dalšího partu zase na hru Pokémon Sun. Nejdříve, pardon, že jsem trochu přesvětlený z této strany a musím se trošku roztáhnout. Prostě tam trochu žaluzie, ale jako už jsem nesnesl tu temnotu, která tady byla. Takže aspoň tady světlo je tady hnedka mnohem lépe a my tady máme toho Ilmu. Jmenuje se Ilma, že jo? Tyjo, já mám dobrou paměť. Před hodinou mi to řekl a se pořád pomoci. Největší úspěch. Zdravím, jmenuje kapitán Ilma. Musí se představit jako kapitán, já ho znám. Jo, čekuj to. Vždycky, když se potkáme, tým skal tě ani nepozdraví. Úplně, jo, flexing. Au, teďka se trpí, rozbím DS-ko. Takže, kápo. Prostě dám ty své Pokémony, jo? No, ty jsi z trenérské školy. My jsme se potkali v Oli, že jo? Jo. Počkej, já si musím dát. Oni mají divitivní soundtrack. To co? Když se snažíš hrát tvrdě, měl bys si být, ale my jsme tvrdí jako kosti, že jo, homie? Jo. Čekneme tyhle ty hlupáky. Ne, jak by nějak gangově řekli hlupáci? Rozhodně ne takhle tak, takže... Nevím. To je fuk. Každopádně dostanu, oh můj bože, to je... Děsivé. Jenom upiči Pokémonu. Na tomhle to jim... Ne, tohle to jim nesvěžeru. Luky, že ano. Prosím, postarej se o jednoho z nich, já se postavím toho druhého. Okej. Okay. Já jsem all in black, ty taky. Teďka dostaneš, protože já jsem Luky. Luky boy. To je celé moje jméno. By vás to zajímalo. Takže, okej. Okay. Čekneme jeho šílený skill. Fajn animace, jakože přijde. Přebojí. Okej, takže mě vyzývá Team Skull Member. Dostaneš hochu Zubeta. Oh, fuck. To je drsný. Ale máme tučka. A ten tuček, bacha na něj. Dám echo voice. Dobre, fajn. To dá. Docela solidní, ale ne super sonic, ne. Zrovna tohle to být nemuselo. No co? Třeba nebudeme zmatení. Ale jo, dobrý, nejsme. A tohle teda už hodně moc. Já se beru teď na toho dvojc, se mi to líbí. A absorb teda dává absolutně nic, okej. Ale teďka bychom ještě nebyli zmatení. Vlastně jako dvojc to dorazí. Jo, dobrý. Děláte stát, teďka sledujte, jak budou pěkně zničený. Nigga, what? Mně se líbí ten výraz, okej. Okay. To už je konec? Konečně, aby si to... No jo. To si dostal. To nebylo fér. Hrál jsem jinou hru. Vzáme tady tenhle ten přístav, být. Nikdo to nemusí vědět. Nepotřebujeme tvůj dementní Pokémony, Ilmu. A už běží. Idioti. Je Corsola tam. Znova, oh bože, tak děsivé. Děkuji ti a tvým Pokémonům. Proč se nepůjdeš vyléčit? Můžu ti vyléčit Pokémon jakožto na znamení mého vděku? Přijmi prosím tento dar. A dala mu kapesníček. A co Shrek udělal? Očistil se a hodil to pryč. Já si to pamatuju. To, jak to
to já vím, ne, sakra nevím, já už ani nevím. To poznám, to poznám. A musím přiznat, že jsem se divil o té, co jsem tě viděl ve škole. Profesor Kukuj tě sebou vzal a ty a tvý pokémy jste porazili naše učitele bez námahy. Dobrá tedy. Dovol mi podívat se, jestli jsi připraven na mou výzvu. Tak jo? Jako, počítá se tady tohoto jako výzva, nebo co? Podívej se na magnificentní pokémony jediného kapitána Ilmy. Já nevím, je to výzva? Jestli nesložíš jistě k toho chápat. Jestli teda to je jako fakt výzva, nebo to je jakože taková souboj před výzvou. Ok, takže prvního tam je Jungus proti Tučkovi. Ok, tak já tady prostě budu... Jo, máme Rock Smash, to je super. To je super věc. Dá to hodně. Ani moc ne, no. Zase snížili jsme defense. Dává tackle, ten dává ty vole 12, aha. Tak stihnu ho těch dva Echo Dvojs. Já si myslím, že ten Echo Dvojs přece nebude vydávat trochu více. Nejdříve ne a potom, no okej. Okay. Byla to blbost, byla to hodně velká blbost. A co nám snižuje? Defense. To znamená, že další hit nás zabije. Je dobré takhle tak riskovat? Já jsem idiot. Pro mě jo. Okej, okay. Další hit by zabila, že on nás teďka zabije nás. Jasně. Proč je vůbec nehru strategicky? Já jsem tady fakt... To je tím, že to nehru jako Nuzlocke, já nevidím to, pokud bychom prohráli, tak to by nebylo nic strašného. A to je ten problém. Tomu to má lepší jako Nuzlocke, že aspoň tam si to více plánuju. Že tam ty souboje jsou pro mě mnohem důležitější ještě. Ok, Jungus je dole a další bude Smeargle. Wow. Ok. Lick nemá žádný efekt. A teda... Defender. No tak já? O, do prdele. Tak to nic, nebudu. Kolik to dalo? 16. Snad nekrytne. Pokud krytne, tak to špatný. A pokud ne, tak se ještě vyléčíme a nevím, co tím dělám. Ok, přesně na HPčko. Tady není dobré spolehat na to, že máme kubiklo, takže budeme rychlejší. Proto radši zkusím ten Potion. Ale to moc z věcí nevyřeší, protože já tam hodím ten Potion a stejně dostane na 4 HPčka, takže nevím, no. Pokud krytne, tak jsme mrtví. A samozřejmě, že nekrytl. Já to risknu, protože tady tohoto nemá smysl dál pokračovat, takže jo, jsme rychlejší a jestli dáme dost, abychom ho... Jo, dobrý. Nebo to jasný. A samozřejmě se postaráme o Kaidra, který dostal na Sandas Expo. Jo. No, jo, to už to. 1200. Za to bychom si koupili... 4 ponožky. Ježiš, jsi mokrej. Ne, počkat, hovno. Co to dělám? Ručník, nefen? No takhle. Lepší, ty jsi takový ztrápený a... To vůbec nevysušuje. Ok, kapka tady dole. Ježiš. Jak dlouho to trvá pro boha. Tak, ta spodní už za chvíli bude dole. Takže... Proč to trvá tak dlouho? Bože. OK, to... Fakt minutu nad tady tímhletím strávím, to ještě jede, ale
protože... No prostě nemám tu techniku, jak tady pořádně fénovat, evidentně. Tak, no. Tak jak se máte? Všechno fajn. Konečně. Tak dobrý. Tebe jsem vysušil, Kaiser, kterým ještě nikdy nezemřel. Tak to nezakřiknu. Ty, nebo snad ty a tví Pokémoni, jste opravdu zajímavý tým. Doufám, že přijdeš na výzvu do Verdant, do jeskyně Verdant. A pokud je složit mou zkoušku, zkouška Ilmi. Můžeš tam dostat přes Root 2, Rotom Dex ti vždycky ukáže cestu. Tady je nějaká policejní honíčka, u toho nejsem. Nikdy jsem u toho nebyl, to je fuk. Video lala, ok. Tak, Root 2 je přím... je vzrušující velice. Ok, jdeme tam už rovnou. Já nevím. Jde myslí, teďka nemáme jako nějaký další úkol třeba. Je policejní sněm, dobrý den. Konečně, tady černý strážník. Nestane se, že náhodou střelí černocha. Ok, důležité. Nějaká rada, trenér. Ok, nevím, nějaká hodina. No prostě, tohle byl... To ani nebyl vtip. Ale ani něco vtipný už. Ne, že bych byl unavený, ale tak jako... Kdybych mohl, tak prostě teďka vypnu natáčení, zase zahru Overwatch. Možná, že se tady půjdu lehnout dokonce. Nebo číst, nebo jak tak. Ale nemůžu, protože... Já musím natáčet, já fakt musím třeba do 4 nebo do 5 natáčet. A potom to až budu moc vypnout. Protože pokud já dneska to nenatočím, tak zítra nebudu moc. Dneska je středa, pokud to jako toho zase vydám, tak o několik dní později potom si to natáčím, třeba možná několik týdnů. A v pátek zase nebudu moc, víkend ne, další týden ne, takže já fakt za 2 týdny se dostanu do natáčení znovu. O, počkej na mě, Luky. Ty jsi pomalá, Lily, no tak, trochu zrychlej. Ach, jsem ráda, že vidím povědomou tvář. A já vždycky se rychle ztratím. A nemůžu najít ty cesty tady. A nemůžu se ani koupit vlastní oblečení. Ale ty už jdeš na svou první zkoušku, tedy jdeš na Verdant Cave. A četl jsem něco o tom ve staré knize. A bylo to, že musím zase smrkat. No bože. Ach jo. Vždycky, když jsem byl malý, tak jsem prostě chtěl zkusit dát ty medvídky do vody a že se to potom zvětší. Nikdy jsem to nedělal, protože jsem to vždycky rychle snědl, protože jsem měl chuť na ty medvídky. Takže teďka to zkouším a jsou tam 3. A samozřejmě to dříve vypiju a no. A oni jsou potom stejně takový slezci, to je hnus. Proč to dělám? To je fuk. Jasně. Zkoušky projevují síla a podobně. Ok, otázka. Jak je možné, že Lily je tak světlá tady v Alole? Jakože tam Hawaii fakt všichni jsou tmaví a ona je jediná světlá. Ona není z Alole totiž. Určitě ne. A mám ráda Tapu Koka. Lidé z Iketown říkají, že Tapu Koko miluje pokémní zápasy, že ano? Pokud bychom se setkali s Tapu Kokem ještě jednou, myslíš si, že... bychom našli odpověď, proč se chránil tebe a nebyl ho tehdy. Tak protože ochránce. A jako když je ochránce, tak přece musí chránit. Tak jako, nevím. Zachránil nás, protože bychom zemřeli a on by potom zklamal a tak. Ale neby ztratili víru a podobně. Ne, on musí chránit. Okej, neby zůstane v té tašce. Luky, hodně štěstí na tvé první zkoušce. Doufám, že všechno půjde dobře. Díky moc a jdeme nahoru. O bože. Taurus a Hala.
tady Luky, musím tady skladit nějaké vesnicí, vesnicí to. Creature, stvoření. A nechci už zase trochu pohladit? OK, tak proč by ne? Ahoj Taurosy, ahoj, mu? Ty ho ale vůbec nehladíme. Možná starý Tauros cítí, že máš rád Pokémony. Opravdu je s tebou šťastný. A i přesto vypadá to, že Tauros chce protáhnout nohy na ostrově. Že při ostrovní výzvě. Takže? Ty si chceš hrát teď? Kahuna ostrova Mele nikdy neprohrává, příteli? OK. Já jsem myslel, že budeme řídit, no řídit, jezdit na něm, ale asi ještě ne. OK, Route 2. Tady je čo. Dobrý den, pane, máte nějaké tipy pro mě? Samozřejmě, že máte. Bacha, no to tady nejde. Viděl jsi tam tu šustící trávu na Route 2? Ano. Klížení tady nefunguje. Vzrušující, velice vzrušující, co to bude, co to bude? Mapuita, tak to nic. Já nemám Mapuitu rád, opravdu. Takové, nevím, moc obyčejný Pokémon není. Level 9, ale ty levely jsou teď strašně super. Takže pek, dvojnásobně silné samozřejmě, ale Mapuita má něco hnusného, čímž nás dostá položí. Ten takhle tak 10, ne, 8. To je 8, umím hodně rychle počítat. Jsem dobrý. Ale XP z toho taky rozhodný. Ano, postaráme se o něho. Okay. Ježiš, ty jsi nějaké... Ne, z čeho to má? Z čeho má takové chuchvalce na sobě? To mi hlava nebere. OK, hnedka vino vidíš, jak jsi šikovnej. OK, ale třeba bychom tady mohli potkat taky nějaké zajímavé Pokémony. To je všechno. Trusbery, OK, to je fajn. A co je tady tohleto? Vypadá to epicky a přitom to je... Měl? To je docela epický. Tyjo, já nevím. Nevím, jestli se mám chytit. Je to normální a temný typ. Což je fajn, ale... Ne, tak temný typ budeme mít normální vlastně, máme taky tak. Ne. Nechytím. Místo toho tady dám jak solidní damage, protože určitě dá hodně. Takže to bude 14 silné. Akorát máme oslabený útok, takže to dal hodně málo. Čekal jsem, že to dá více. No co? Scratch, no OK, tak škrábej si, škrábej. Bože, škrábej celo silný. Ale pohoda, On je rychlejší? Jak může být rychlejší? Tak dáme tam Kaisera. Tak. Počkat, tak to bylo zvláštní, že jsme tam viděli ty slabosti. Přitom jsem si myslel, že až posilný. S tím daným mňauem. Jsou každé slabosti. Vím, že jsme s ním bojovali? Jo, vlastně. V té škole, že jo? Já mám příšernou tu. Příšernou. Paměť. OK, měl by byl dole, XP solidní za to, tuček je level 10, pecka, mohl bych se jít vyléčit, měl bych se jít vyléčit a upřímně... A místo toho jsem se postavil do cesty. OK, tak jo krásko. Co vás tak říká, no. Kdy stál, jo? Ghastly, OK. nevím, co tady Tuček udělá. Tuček spíše to legne. Takže spíše je čas na Kaisera, který má Lick. Alik. Ten by měl být super efektivní, takže aspoň něco. Když tak toho podpálím, to taky možná. Takže lízneme si. A dá to hodně. A nejvíc paralyzuje.
Tohle je třetí lik. A po třetí role paralysis, to je strašně super. Jestli to nějak nabustili, tohle to bude raz, když to pokaždé. Pardon, paralyzuje. Tak to je super. To se mi líbí, to budu používat mnohem více. Wow, vsadím se, že dokážeš zvítězit na každé zkoušce. Super. Tak jo, tady bych tenhle díl všem ukončil. Díky za zhlédnutí, to vám se vám líbil a v příštím díle se vrhneme na první zkoušku.